Martin Kolman a jeho premiéra v základní sestavě v rámci soutěžního ročníku první A třídy skupiny B, konkrétně na 23. kole ve Velké Bíteši, a jeho krásná branka z pokutového kopu. Možná začneme právě tím. Martine, premiéra v základní sestavě, gól, a byl jsi na penaltu určený, protože trenér od hlavičky úplně nevypadal, že byste byli v souznění o tom, kdo půjde kopat z penaltového putíku. Tak trenér před zápasem neříkal, kdo půjde případně na penaltu, takže to bylo o domluvě na hřišti. Viděl jsem, že míč si nikdo nebere, tak jsem potom začal trošku pokukovat. Kuba se mě zeptal, jestli bych na ní šel, tak jsem řekl, že půjdu. Tak jsem si ten míč vzal, ale sice to vypadalo jako pěkný gól, ale musím přiznat, že úplně takhle pod výko jsem to nechtěl. No, je to tam trošku vyšlapaný u toho penaltového puntíku, takže jsem to určitě chtěl kopat níž. A jinak zápas v podstatě rozhodla první čtvrt hodina Bedřichova, kdy jsme po 15 minutách nebo po 17 minutách přesně vedli 3-0. Bylo to zásadní utíct takhle rychle do tříbrankového trháku? No, rozhodně to bylo zásadní, protože domácí nebyli vůbec špatný a nám se povedlo, jak říkáš, utíct do stavu 3-0, kdy první dvě branky jsme využili rychlosti Venci Pavlíčka, a dokonce vybojoval i tu penaltu na 3-0, takže tohle bylo zásadní. Pak jsme si výsledek snažili hlídat, i když si myslím, že to bylo občas obtížema, ale nakonec se to povedlo, že se domácí nikdy nepřiblížili na rozdíl jedné branky, pak už by to bylo asi hodně problémový. Říkal jsi, když soupeř těsně před odchodem do šaten snížil tou zbytečně inkasovanou brankou na 1-3 z jejich pohledu, že by to mohla být komplikace pro druhý poločas? No určitě. Já jsem čekal, že na nás domácí vlítnou do druhé půlky, a to se mi potvrdilo. Byli více na míči, akorát si nedokázali vytvořit tolik příležitostí. A definitivně jsme ten zápas rozhodli pak brankama na 4-1, 5-1, a pak už jsme věřili, že to dotáhneme. Ty jsi kmenovej snajper B týmu. Bčku se aktuálně výsledkově asi ani herně moc nedaří. Spravuješ si náladu za Ačku? No rozhodně, protože já už si nepamatuju, kdy jsem naposledy vyhrál, když jsem byl v základu, takže bohužel v tom Bčku máme nějaký problémy. Každý týden hraje v jiné sestavě, takže tady v Ačku, když je to ustálený, tak ty věci fungují líp. Musím se zeptat, včera si odehrál 90 minut za Bčko, fyzicky náročný fotbal v nepěkném počasí, a teďka dalších skoro 90 nebo 70 minut za Ačko. Přitom po 30 minutách bylo vidět, že už skoro nemůžeš. Kde jsi vzal ty síly, z nějakého rezervoáru nebo kde to bylo? Já sám nevím, kde jsem je vzal, ale asi to na mě bylo vidět i z lavičky, že jsem měl včera ten zápas a já už tu regeneraci nemám tak rychlou, takže dneska to bohužel bylo poznat, a ještě ty úlohy jsou takový trošku náročnější než Háčku, než Bčku, musel jsem se víc vracet, takže ty síly tím ubývaly mnohem rychleji, než jak jsem zvyklý. A když jsi se dozvěděl, že vlastně půjdeš do základní sestavy, vím, že trenér už na předzápasovém pátečním tréninku naznačoval: hele Martine, připrav se na to, že možná půjdeme na dva útočníky a že půjdeš rovnou do základní sestavy, tak když se to potvrdilo, nešli na ten Bloby nebo něco takového? To ne, tak já hraju fotbal rád, takže jsem byl určitě rád za tu šanci. Trenér Fátek říkal, že pokud Marek, který byl zraněný, pokud nebude, tak abych počal s tou variantou, že do toho základu půjdu. Ale co jsem měl zprávy, tak Mary nějak to koleno dokupy dal, ale stalo se to, že kapitán Divy onemocněl, takže to byla další komplikace, a trenér mi volal vlastně v času oběda, ať se na to připravím, že je dost možný, že na to hřiště půjdu hnedka takhle od začátku. Kolmi, díky moc za rozhovor, ať se střelecký výkonově za A tým daří stejně jako dneska. Díky moc.